si, že jako první věc, co jsem začínal dělat, tak byly drum and bass a pak různě jsem pokukoval po těch ostatních věcech, kámoši dělali, psali texty a chtěli nějakou muziku, tak jsem říkal, dobrý, já dělám muziku a nakonec jsem teda dělal i muziku, i rap, master a všechny tady ty věci kolem toho. Jsem nějakým způsobem se prosadil jako v uvozovkách, až když jsem začal dělat ten dubstep a pak jsem se vrátil k tomu drum and bassu a tak nějak jako to jako logicky vyplynulo, že předtím jsem dělal, to byly fakt takový jako ten drum and bass takový jako zvukově špatný to bylo, bych řekl, že to už tehdy ten drum and bass, ta zvuková laťka byla prostě vysoko, já myslím, že až do dneška je to prostě pořád jako nejnáročnější asi jako styl na to udělat, aby to bylo konkurenceschopné a díky tomu je možné, že když jsem pak začal dělat ten dubstep, tak je fakt, že mě to přišlo vlastně easy, že člověk jenom zpomaloval vlastně drum and bass na 140 a daleko více ti tam toho vleze, ten mix může daleko líp dýchat, takže možná tím, že jsem se pachtil jako u toho drum and bassu a snažil jsem se ho nazvučit pořádně a furt to nebylo ono, tak na ten dubstep to tehdy jako asi stačilo, já se nechci dotknout žádných dubstepářů teďka jako, ale rozhodně jako čím je to pomalejší, tak tím je to asi jako snaží a díky tomu se mě možná všiml i ten side, takže to mělo jako dobrý zvuk. Vlastně jsem začínal jako producent a až pak vlastně z důvodu toho, že se to jako dělá, že prostě producenti se prezentují takhle jako i tím DJingem, tak jsem dal ven zprávu, že prostě bych se jako i zahrál a jako můj první gig byl v Komárnu na Slovensku, což je skoro Maďarsko a byl jsem jako headliner, chápeš, jako začínáš DJovat a si headliner prakticky jako v cizí zemi jako svůj první gig, tak to jako co chceš žádat, vole. To jako teď tam stojíš, vole, že jo, tam těch 300 větejch lidí, vole, to, jako I have no fucking idea what I'm doing, něco jim tam hraješ prostě. Vlastně v 17, když jsem chodil na mejdany, na techna a tak, tak jsem jako s kámošema jsme prostě sněli o tom, že si koupíme gramce a budeme mít systém a budeme prostě DJovat a budeme hrozně ostrý boys jako a bude to super. Ale pak rozhodně ta produkce vyhrála a mně přijde absurdní, že já bych měl jako někde přijít prostě před 500 lidí a něco jim tam jako pouštět a tleskat si a prostě jo a jak všichni říkají číst ten dav prostě a jako brát si od nich tu energii, tohle já vůbec jako takhle jako to nemám. Než tam napsat ten generický prostě text, který prostě vle, nikoho nemůže zajímat, nikdo to nečte. Kdo to platí, ty lidi, ty to píšou, jako víš co, proč jako? Prostě já si nedokážu představit, že sedím někde v kanclu a přijde mi, no tak tady máš, vole, nový release, vole, NDLC, tak k tomu napiš prostě, jak jsou ty drums ostrý a ty basy, jak jsou hrozně hluboký, jako super job, jako dobrý, no. Takže tudy ne, no a vlastně na tom úplně posledním releaseu mojem, tam jsem to dovedl úplně jako do absurdistánu, kdy se to prostě jmenuje jak meme a cover je moje fotka někde z Žermanek, prostě když mi bylo 18, kocovina brutální, nějaká úplně demence, no, víš co, jako a to sklidilo úplně nejlepší dohlasy, jako, takže myslím si, že je i jako spousta lidí, který už jako fakt nebaví ta vizualita to jak vlastně ten celý drum and bass vypadá, prostě roboti, všichni, jako oni asi všichni producenti budou na antidepresivech, jo, ale nemusí tak vypadat přece na těch fotkách, víš, že jako A a B, jako rap je vlastně taky tvrdá muzika, ale máš prostě škálu od, já nevím, nějakého kapitána Dema až po řezníka, prostě víš, ale v drum and bassu mi to přijde všechno takový jako
všichni, jo, tohle jako jak tak funguje, tak prostě půjdeme touhle cestou. A proč ne, mně se ta muzika líbí, ale jakoby to, co to obklopuje, to, co tu muziku ještě jako žene teda mezi lidi a prodávají, tak může být přece pojatý jako jakoliv, nemusí to být prostě podle šamluny. Kdyby bylo 18 prostě a přijel bych ty vole prostě na festival s mojí oblíbenou muzikou a tam ty vole ta opening show takováhle, tak jsem z toho jako nadšenej, že jo. Takže já si myslím, že je to úplně jako v pořádku. Ona je jako teďka modní, když nejsi z Lear Crew jako hejtovat vole, roboti vole, ale super, jako. To je prostě zacílený úplně tak, jak to má být a samozřejmě já, moje okolí, asi i ty a tak jako nejsme cílovka prostě, takže proč by se nám to taky mělo líbit, že ona nás to zacílený není. Prostě vadí, že se lidi jako paktují dohromady s Red Bullem a s podobnýma mrtkama, prostě to není dobrá firma, s kterou jako se chceš spojovat, podle mě, jako firma, která prodává ty vole cukr dětem a debilům k vodce, co to má co společného jako s muzikou, kromě toho, že samozřejmě dělají, a nevím, jestli dělají ještě Music Academy, ale asi jo, ale vůbec celkově tohle mě tak nějak jako úplně nechápu, že jsem vole drum and bassový producent a potřebuji se jako dávat dohromady s někým takovým, jako proč, k čemu mi to pomůže. Oni ti nepomůžou nijak, jako tím maximálně ti napíšou nějaký jako článek o tobě, nějaký debilní rozhovor, tak tam rybaříš ve svém verzáče gíru, ale to je jako jenom, to pomůže fakt jenom jim, že si jako lidi řeknou, jo, tak vole, Red Bull je super, protože prostě tady mají rozhovor s tímhletím, ale tobě, že dělají ti plechovku, ale pití, nebo jako nějaký peníze, nebo tak, nemyslím si, že To je parazitování, to není symbioza. Myslím, že na SoundCloudu mám i jakoby playlist z těch bootlegů. No. Vlastně celé to zašlo tím, že jsem remixoval první věci na dvojčeti na kazeťáku a dělal jsem si nějaké vlastní extended prostě edity a takové věci. A když jsem pak začal dělat tu produkci, tak jako pro mě to přirozený. Mám rád drum and bass, jo, ale prostě vyrůstal jsem v devadesátkách na tu Unlimited a prostě na zpívaných věcech. Mám to rád doteď, nestydím se za to, ale chceš jako zkombinovat prostě ty písničky, ty drum and bassy, samozřejmě dneska se dělají vokální věci, ale když prostě nějaká popová superstar má za sebou tým 40 lidí, kteří vyprodukují prostě jeden dokonalý jako popový produkt, tak samozřejmě to zní jako jinak, je to úplně někde jinde a je to jenom takový jako bastard přístup prostě k tomu, že jo, tohle je super, rytmus dobrý, znělo by to dobře, tak prostě uděláš tlak a je to. A to mělo být teda ještě dál. To jsem totiž dostal jako super nápad, že já jsem se nemohl v produkci hrozně dlouho jako nějak najít, třeba fakt 2 roky. Tak jsem se takhle jednou vymyslel, že udělám projekt Kabát Revival. Ta jedna písnička se původně jmenovala teda Kabát Revival Colorado normálně, protože ve finále teda jako z toho songu Colorado jsem tam použil jenom jeden skřek a ten tam teda zůstal od Pepy Vojtka, ale fakt jsem to chtěl jako posunout až tak daleko, že prostě nějaký jako westernový logo Kabát Revival a bavila mě ta představa, že někdo půjde prostě na YouTube, nějaký starosta Jílemnic a bude hledat kapelu na svůj jako na své městské slavnosti a pustí si tam Kabát Revival a prostě mu tam normálně jako čistokrevný drum and bass začne hrát. Ale pak to bylo jako moc složitý a vlastně se mi s tím nepracovalo úplně dobře s vysamplovanýma kabátama, tak jsem to jako opustil tady tenhle koncept jako, ale to, že to bude prostě debilita, to už zůstalo a proto teda pak ty názvy a ten cover šílený a tak. No.
vlastně ten proces toho vysamplovávání prostě kabátů mě přiměl k tomu, že jsem si řekl OK, tak jako už by asi bylo na čase začít jako dělat vlastní zvuky pořádně, že mě to tak nějak jako bavilo s tím pracovat. A já tady mám spoustu nějakých jako perkusí a ty housle a tady ty věci, takže fakt jsem si dal pak asi krátce na to session, prostě kdy jsem týden jenom nahrával a efektoval zvuky a normálně teďka už mám asi, já nevím, 3 gigovou prostě jako knihovnu, kde mám jako jenom vlastní samply a ta muzika pak zní originálně. Dneska, když přišel June Miller sample pack, tak prostě najednou se celý drum and bass změnil a všichni zašli z ní prostě jak kdyby dělali z June Miller sample packu, což taky dělali. A to je prostě, to je pro jakoukoliv hudbu asi špatný, nebo pro elektrickou rozhodně, jako samozřejmě vážná hudba, tam bude vždycky prostě piano a nějaký orchester, ale tam je to muzikálně trošičku na jiném levelu, než prostě boom třísk, kde je třeba být asi trošičku originální a odlišit se, no. Děda byl vlastně lékař, ale zároveň i malíř, takže jako od něho jsem to hodně přebral a jsem chodil na uměleckou školu, i když už jsem se tomu pak vlastně jako profesionálně nevěnoval, takže jako i to vizuální umění, s tím jsem začal vlastně i dřív než jako s hudbou, no. Pak přišly grafity, že jo, samozřejmě, to je třeba, to každý drum'n'bassový producent narozený v 80. letech prostě musel dělat grafity, vole, že dvojka, trojka a tak. Asi to není úplně influencování tady tohle, ale rozhodně nějaký lidi to znají a pomůže jim to třeba minimálně aspoň jako co se týče nějaký psychiky a nabití nějakého sebevědomí, když pak jako na tom labelu můžou vydat, což mi přijde, že je super. Jako to jsem nikdy jako si nemyslel, že by se něco takového mohlo stát, ale fakt lidi cíleně prostě píšou, jo, ale prostě český label, který vydává hodně jako český jména, tak prostě fakt, když prostě třeba začínají s tou produkcí, tak jako když jsem začínal já, tak jsem prostě chtěl vždycky vydat na Renegade Hardware a i když už skončil ten label, tak vždycky budu chtít jako, tak oni mají jako tu první metu třeba ten Death Muted, protože prostě nejsou tak namyšlený jako já a stačí jim tady tohle jako, a to je jako super, takže to nějaký impact jako určitě asi jako za sebou jako jsem něco zanechal, kdybych prostě mě zítra porazil autobus, tak minimálně jako pár životů jsem aspoň v tomhle směru jako lehce ovlivnil, což je pecka. Takový jako humorný představy a myšlenky jsem samozřejmě měl a mívá je asi každý, že prostě ty vole, ty se to jako snažíš, vole, a lidi to prostě neocenějí a nikdo tě jako nezná a nikdo tě nikam nezve. Ale pokud to máš rád asi, tak je třeba se prostě jako na to vysrat. Pokud to máš rád, tak to dělej dál a sed na to, jestli to se někam dostane, ta muzika. A pokud tě zajímá jenom to, jestli se to někam dostane, tak to asi nedělej. Jako, to prostě nemá smysl. Ale.